Dnes je tady vzpomínka na pana Jána Kuciaka a jeho partnerku, kteří byli zavražděni. Pan Ján Kuciak byl slovenským investigativním novinářem a byl tedy zavražděný. A my jsme se tady sešli právě, aby jsme si na něho vzpomněli, protože se zdá, že se něco ve společnosti mění a že věci, které nám ještě před 10 lety by přišly absurdní, tak se tady nám dějí přímo před očima, teď teda u našich nejbližších sousedů. Rádi bychom, aby ten proces ustal. Někdy to začíná slovy, nenávistnými slovy od prezidentů či jejich lokajů, a pak to končí vraždami nepohodlných lidí. Před 3 lety, půlce února, tak Alexandr Zaldostanov, šéf motorkářského gengu Vladimíra Putina, tak pronesl do éteru slova, že lidé, kteří mají jiný názor, kteří kritizují ruského prezidenta, tak mají počítat s tím, že proti ním bude uplatněno násilí. O 2 týdny později byl zavražděn Boris Němcov. Takže jsme se tady sešli, abychom vyjádřili, že nám to není jedno a že nám velice líto to, co se přihodilo, a vyjadřujeme upřímnou soustrast všem pozůstalým. A držme si palce a držme pospolu, abychom to zvládli, to velké období, které před náma je. Chtěl jsem vyjádřit pětu, účast, upřímnou soustrast rodině slovenského novináře, který byl úkladně zavražděn kriminálními živly na Slovensku, a je to útok na svobodu tisku, na demokracii. No, my jsme sem přišli položit svíčku za kolegu. Jsme tady všichni novináři z rozhlasu, respektu kolegové a tak podobně. Že jdeme uctít památku mrtvého novináře, který zemřel zbytečně kvůli pár dacanům, kteří si myslí, že na tady vládnou